Představte si svět, kde můžete vytáhnout zbraní, kdy se vám zachce. Stoj, policie! Představte si svět, kde před výstřelem nemusíš křičet, stoj, policie! Jestli dnes odjedeme, tak určitě umře. Jak to, že jsem o vás neslyšel dřív? Oficiálně. To jsou ty materiály, o které jsem tě žádal. Gratuluji ti. Věř mi, amigo, bude se ti to líbit. Správně. Jde o to, aby se zachoval důstojnost. Kolik vražd už ti prošlo? Jestli tohle uslyší někdo zvenku, tak tě pohřbím. Scott Glenn, Lou Diamond Phillips. Zeptejte se sebe. Chcete zločin nebo spravedlnost? Nejvyšší spravedlnost. Tento titul uvidíte na kazetách společnosti Intersonic.